Čína představila návrh nových pravidel, jejichž cílem je lépe chránit děti v online prostředí a omezit rizika spojená s používáním umělé inteligence. Regulace má zabránit tomu, aby AI systémy a chatboti generovaly obsah podporující násilí, sebepoškozování, sebevraždy nebo hazard. Platformy by nově musely aktivně identifikovat nezletilé uživatele, omezovat dobu používání, vyžadovat souhlas rodičů a v rizikových případech předávat komunikaci lidským moderátorům. Pokud by AI rozeznávala rozhovory související se sebepoškozováním, měla by povinnost upozornit rodiče nebo nouzový kontakt. Čína tím následuje širší globální trend. Evropská unie už v rámci AI Actu zakázala systémy zneužívající zranitelnost dětí a podobná pravidla přijaly i další státy, včetně Velké Británie, Itálie či Singapuru. Přesto čínské úřady zdůrazňují, že vývoj AI podporují, pokud slouží vzdělávání, kultuře a společnosti a pokud je bezpečnost na prvním místě. Regulace AI se rychle stala klíčovým tématem pro technologické firmy i tvůrce digitálních služeb.